zafiltrovaný zbor, ktorý sa úplne nejak vrátal. Bo v pivu je strašne špinavý. To by si mňa pierdolo, ja som si myslím, barva, že je to a ja tam beru všetko. Příští zastávka Dvorce. Příští zastávka je na znamení. No, to budu se taky vydrbat. Dvorce. Příští zastávka u školy. Já si čas už byla, no. Příští zastávka je na znamení. To není moc pro mě. Já jsem právě sešla krát se projíčit se po našem vyškyru. Já jsem dělala taky vyškyru. Co se chtěla mít, jak to tady jezdí? Co se chtěla mít? To jsem chodila včera a především na kopičky jsem tam. Thank you.
No ale Raiffeisenbank už tam vlastně nesmí rozvinout. A je to jenom, že tam má asi by napsáno, že to Raiffeisenbank ale vlastně zahájí. To ale dole funguješ, jako to, že pár ale není to už celá to bylo vlastně lidí. A jako by tam jsou nejde ty mechany. Já se koukám, když se jde dolů, udělá toho, to se to se kvalitě. No. Už to chtělo. To se nám a ne, to je zase jiná. Tak. No to je totiž, tady jsou asi tři vlastníci, mají dohromady a jsou to soukromci, kdo ten vyšel. No ten jeden, ten mě zase toho vyšel, takže to nechce. Zelený pruh, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Tak všechno zastaví.